Postavil jsem dům ze všech bloků v Minecraftu 1.20. Video začíná tím, že používám ty nejběžnější bloky, jako například hlína nebo dřevo. Každopádně ke konci videa použiju i ty nejvzácnější bloky ve hře, jako například beacon nebo dokonce netherite blok. Rozhodně dokoukejte celé video, protože ten výsledek stál opravdu za to. Dejte like a jdeme na to. První, co bylo potřeba, bylo udělat na tento projekt místo. A tak jsem odkopal kus tohoto kopce, který mi stál v cestě. Než jsem ale začal shánět všechny bloky ve hře, chtěl jsem tento dům prvně postavit ze dřeva jako takový blueprint. A vždycky jen sehnané bloky za to dřevo prostě vyměnit. Tak, tady si natížím nějaký dřevo. OK, to by mohlo stačit a pustíme se do toho. Následně jsem začal se stavbou domu. Rozhodl jsem se pro poněkud větší stavbu, protože ačkoliv je hlavním cílem tohoto projektu sehnat všechny bloky v Minecraftu, plánuju v tomto domě také bydlet, takže jsem potřeboval poněkud více místa, než klasický Minecraft domek nabízí. Když bylo hotovo, mohl jsem se konečně pustit do zhánění bloků. A první, co mě zajímalo, byly všechny druhy dřeva. Okovýho máme už docela dost, každopádně hnedka tady máme mangrovový dřevo, tady máme březový. Tady máme akácii. A tady máme džunglový. Tady máme smrkový dřevo. A jest, tady je dark oak, paráda. Super, takže toto je poslední druh dřeva, který potřebuju. Tak, teďka vykraftíme všechny varianty od každého toho dřeva. Dřevo s těma všestrannýma kůrama, klasický dřevo a plank. Tyhle ty dva potřebuju vlastně oholit. Yes, a to by mělo být všechno. OK, a toto udělám úplně u všech. Dobrá, mám hotovo, teďka to prostě položím. A začal bych asi podlahou tady u vchodu. Tak, to máme jednu stranu, to jsou tři druhy dřeva na téhle straně a další tři dáme na tuhle stranu. Jo, teď mi tak došlo, že to jsou vlastně čtyři, takže jo. Tak, výborně, podlahu máme hotovou a vypadá to strašně dobře, WTF. Každopádně ještě nám zbývá položit schody a slaby, takže to použiju tady na tu střechu. Paráda, takže dřevo máme kompletně hotový. Tak, jako další na řadě chci pozbírat všechny druhy hlíny a začneme klasickým grassblokem, který tady rovnou nechám. Dále budu potřebovat podzol, který vytvořím tady pomocí těchto saplingů. Tak, a teďka když zasadím tady ten velký strom a vlastně ho pohnojím, tak kolem dokola by to mělo vytvořit tu hlínu, kterou potřebuju, nebo ten podzol prostě. Takže yes, přesně tohle potřebuju. Takže to je jeden typ hlíny. Potom potřebuju klasickou hlínu, to prostě udělám takto. Tak, a teďka potřebuju se nad nějaký štěrk, protože potřebuju vyrobit takzvanou tu coarse dirt, nebo jak se to jmenuje. Tady je štěrk, paráda. A rovnou si jeden vezmu, protože ho budu potřebovat taky. Tak to je, zkombinuju, myslím, že tak to by to měl být. Yes, coarse dirt, to je další typ. Každopádně teďka potřebuju se na takovou tu prokořeněnou hlínu a tu musíme najít tam, kde prostě takový ty azalkový stromy, nebo jak se to jmenuje. Najít azalkový strom bylo daleko složitější, než se na první pohled může zdát. Doslova jsem lítal sem a tam přes půl hodiny a nepodařilo se mi najít ani jedinou azalku. A tak jsem se rozhodl pro poněkud jinou taktiku. OK, já zkusím prostě jít do podzemí a podívat se, jestli tady není nikdo laškej. Protože když vybunmiluju ten sapling té azalky vlastně a ona vyroste, tak pod tím by ta hlína se měla vytvořit. No ovšem jediný, co tady je, tak je Deep Dark, to je jako docela přesně to, co nepotřebuju, jo. Jest, tady Lush Cave! WTF, co to bylo za náhodu? Paráda, tak já si tady vezmu tyhle ty věci. Tyjo, tak to je paráda, ale... Tak a teďka, když tohle zasadím a pohnojím to. Yes, máme to, WTF, konečně. Paráda, každopádně máme další typ hlíny. OK, a můžeme pokračovat. Další na řadě je takovýto bahno z toho mangrového biomu a ještě takovýto prokořeněný bahno. Takže letíme. Tak, tady si vezmu bahno, radši víc než míň. A yes, tady je to prokořeněný bahno. Jo, a ještě mě napadlo, když už jsme tady, tak přesně tohle potřebuju. Další blok totiž je clay. Ten si taky rovnou vezmu. Hej. Tak, a jdeme to všechno položit. Takže klasický grass blok, ten nechám tady. Tuhle tu divnou hlínu položím sem. Potom tady tu prokořeněnou hlínu, potom podzol. Potom dáme klasický bahno, potom tady to kořenový bahno. Potom klasický tady tyhle kořeny ještě. Teďka uděláme cestu a farmland. Farmland budu muset udělat tady, protože tady to pod... A farmland budu muset udělat tady, protože tady pod tímhle musí být voda. Takže takto. A já nemám motiku. Takže takto. No a teďka zbývá tady položit jenom štěrk a clay. Yes, nádhera. Paráda, další řada hotová. Tak, další na řadě chci sehnat všechny písky a všechny jejich varianty, takže prostě sandstone a takový ty věci. Takže si tady prostě vezmu hromadu tady tohodle a hromadu tady tohodle. Tak, vykraftíme si sandstone a red sandstone, tak, super. A teďka potřebuju stonecutter. Jak se sakra dělá stonecutter? Tyjo, to je snad poprvé, co jsem si tohleto vykraftil. Vždycky předtím jsem to ukradl vesničanům. Následně jsem nařezal všechny varianty sandstoneu, které jdou, a to samozřejmě i včetně schodů a slabů. Tak, teď toto vypálíme. Smooth sandstone, paráda. Tak, to máme všecko. Díval jsem se, já jsem myslel, že ještě polišt, ale údajně ne. Takže jdeme to všechno položit. Takže klasický sandstone, řezaný sandstone, chisel, nevím, jak se přeloží sandstone, smooth sandstone. Nice, ok. Z druhé strany dáme to samé, ale v červené. Tak, a tady dáme červený písek a tady klasický písek, ale tady to opravíme. Tak, teď jdeme přidat všechny schody a slaby. Tak, super. Jako tyhle ty vypadají skoro stejně, ale dobře. Každopádně to bychom měli. A teďka, aby jsme to trochu změnili, tak další na řadě jsou všechny bloky z nedru. Jo, a teď mi došlo, že jsem zapomněl na mycelium. Proto mi to tady nevyšlo o ten jeden blok, že tady ty kořeny dáme trošku jinam. Tady má být mycelium, takže to rychle napravíme. Naštěstí jsem houbový ostrov v minulé epizodě našel, takže tady jenom zaletím kousek doleva. Yes, tady to je. Tak, tady si jenom poberu trošku tohodle. A rovnou tady vemu houbový bloky, protože se mě nechce pak sem letět po druhý. Tak, paráda. Tak, takže toto rychle napravíme, tohle dáme sem. A ty kořeny dáme třeba semka, proč ne? Tak, tady dáme houbový bloky rovnou. Tady stopku, tady červenou, tady hnědou. No a můžeme vyrazit pro ty nedrový bloky. Tak, paráda, rovnou tady vememe nedrek, tady vememe netherbrick a toho netherku vemu trochu víc, protože budeme potřebovat vyrobit ještě červený netherbrick. Tak, tady vememe tenhle modrý netherek, tady rovnou vememe ty modré houby, tady vememe tyhle modré bloky, hele, tady vemu tady tu svítící houbu, super. Tady vezmeme glowstone rovnou, se silk touchem pěkně, ať ho nemusím znova skládat. Tak, tady vememe kvarc a toho budeme potřebovat hodně, protože kvarc má strašně moc variant. A paráda, tady jsou magma bloky. Yes, tady je ten červený les, super. No yes. Ježišmarja. To co dává za damage, co? What, kámo, však má full protection 4, co to je? Oh no. Kámo, tak to si děláš srandu. Ok, tady máme ty červený stonky. Tady tohle jsem se nedávno dozvěděl, že jsou prej netherward bloky. Jo, fakt, že jo. Tak, tady máme nethergold. A tady je bastila, přesně tohle potřebuju, takže blackstone, tady ten gilded gold, nebo co to je? Gilded blackstone, ok. Tak tady máme bazalt, jo, obsidian, super, ten se taky bude hodit, ten vůbec nemám. Tak a poslední, co potřebuju, je soul sand a soul soil. Soul sand a soul soil, tak. Soul soil jsem v nedru hledal asi půl hodiny, a tak jsem trochu zapomněl dávat pozor. Ježišmarja. Yes, tady je soul sand. Prosím, že tady bude i to druhý. Ne, no tak to je v háji. Ty kráso, musím si dát větší pozor, tohle bylo ofous. No a aby toho nebylo málo, došly mi ještě k tomu úplně všechny rakety. A tak jsem musel skočit domů pro další. Yes, tady to je paráda, soul soil. Tak, tohle je poslední blok, co potřebuju. A jediný, co teďka vlastně odsud zbývá v téhle chvíli, je nafarmit 3 Wither Skeleton hlavy, protože do toho domu chci použít i beacon blok, takže... Yes! What the fuck? Týpek si ho prostě nasadil. Co to bylo? Štěstí se ale v tuto chvíli obrátilo na moji stranu, protože hned o jednoho skeletona později se stalo tohle. Yes! What the fuck? To je jaký štěstí! A jo, vlastně ještě na boon blok jsem zapomněl. Jako to technicky za to není úplně nedrový blok, ale většinou se vyskytuje víc tady, takže to taky vezmu. Jo! Paráda, mám to! Třetí hlava. Hele, tady ještě... What the fuck? OK. Ty kráso, kámo, co to bylo? Ok, máme 3 hlavy, padám odsud. Následně jsem se vrhnul do výroby všech možných variant nedrových bloků, jenže pak mi došla jedna věc. A zapomněl jsem na tu červenou nedrakovou hlínu, nebo co tam je, takže jdeme zpátky. Tak, jenom rychle zaletíme tady semka, tady by to mělo hnedka být. Yes, tady tohle, přesně tohle potřebuju. Jo, Crimson Nilium, ok. Tak teď už máme opravdu všechno, paráda. No a můžeme jít ty bloky položit. Tak, začneme tady z boku. WTF, to vážně vypadá takhle, ten crack netherbrick, to vypadá, kdyby to někdo nakopal. Soul sand, soul soil, tak. A na druhé straně uděláme to podobný, ale s těma modrýma blokama. Než jsem ale všechny bloky stihl položit, stal se další fail. Jo, aha. Ne, já jsem to zničil, to si děláš srandu. Tohle to musí být nahoře někde. WTF, jak to, že se to tady nerozbilo? Ne. Tak, teďka ještě potřebuji nařezat kvart. Chisel, briky, sloup, slab a schody. A ještě by to mělo jít vypálit. Yes. Smooth quartz block, paráda. A teďka potřebujeme ještě slab a schody. Super. Tak toto by mělo být úplně všechno, co se z kvarzu udělat. A takhle. Bone block, gilded blackstone, cracked polish blackstone bricks, polished blackstone bricks, glowstone, polished blackstone. Tak tady quartz bricks, chiseled quartz, bazalt, smooth bazalt a polished bazalt. Takhle, paráda. A tohle začíná vypadat extrémně dobře, kámo, to se mi strašně líbí. Tak, teď už položíme všechny ty schody a slaby. Tak, super. No a tím pádem máme všechny bloky z nedruhotový, takže můžeme pokračovat dál. Ježišmarja, ještě jsem zapomněl na čizot, nether brick. Tak, a to dáme třeba semka. Tak, teď už tam máme opravdu všechno z nedruhotový. Tak, teďka abychom to trochu obměnili, tak půjdeme se na všechny oceánové bloky. Tady blízko by měl být jeden ocean monument, který jsem v minulé epizodě tak trochu rozkopal. Yes, tady to je on, paráda. Tak, doufám, že hnedka nedostanu mining fatigue. Rychle zkusím vlézt dovnitř a zabít ty velký paryby, nebo co to vlastně je. Tady je, tak pojď. Umři, ty kráso. Ty kráso. Tak to ne. WTF? Já jsem neměl čas plít tam, ale jsem skapal, co to bylo? No, ok, až jeden tam je. Ok, pokud se nepletu, tak ten velký guardian bývá tady v té... Yes, tady je. Přímo v té špici. Nice, a máme rovnou i houbu, paráda. Tak tady, tohle si vezmu, třeba všechny tyhle bloky. Tak, teď to celý můžu konečně rozkopat. Tak, tyhle lampy si vezmu. Yes, tady jsou sponže, super. Ale já nemám motiku s sebou, sakra. No nevadí, tak to poberu takhle. Máme to, co jsme chtěli. Tak, ještě si tady vezmu nějaký kelp. A teďka zbývá sehnat ještě korály. Oh, yes, teplý oceán. Tady budou korály. Už tady vidím okurky. Yes, jsou tady korály, paráda. Nice, tohle přesně potřebuju. Tak, natěžíme od každého něco. Ježišmarja. OK, tohle si myslím, že by nám mohlo bohatě stačit. Tak, hlavně to tady nesmím ztratit, jo. To bych mezi těma korálama už v životě nenašel ten shulkerbox. Tak a můžeme jít. A poslední, co z mořských bloků zbývá, je led a sníh. Takže tady nakupu nějaký sníh takto a rovnou i nějaký led. Tohle je jaký led? To je packed ice? Yes. Tohle by měl být led, ne? Yes, tohle je normální led. Tak a když nakupu dostat tohohle, tak z něho můžu potom vytvořit tady tenhle ten blue ice. Yes, výborně. Tak, teďka musíme dát vypálit tady ten kelp. Tak a vyrobíme tenhle kelp blok. A tohle je snad jako poprvé, co vůbec tady tenhle ten blok jsem kdy vykraftil. Tak, tohle máme hotovo a jdem to položit. Prismarine, prismarine brick, dark prismarine, blue ice. Tady musí být mezera, takže tady dám ten kelp blok. Packed ice, tady bude totiž díra na okno. Tady dáme suchou houbu, na ní dáme mokrou houbu, klasický led a tady dáme lantern, aby to bylo osvícený a zároveň se to neroztavilo. Doufám, že to teda vydrží. Doufám, že tady nebudu mít za chvíli vodopád. A tady dáme sníh. No a teďka tady musím udělat vlastně místo na ty korály. A aha, tak to asi fungovat nebude, no. No, tím pádem nám asi jednoduchý led padá. Tak, teďka si vezmu 2 od každého toho korálu. OK, teďka potřebuji udělat to, že tady to zaplním vodou, aby ty spodní korály neuschly. Tak, a tady bude modrý korál, růžový korál, červený korál, bublinový korál a žlutý korál. Tak, super. A to stejný dáme nahoru, akorát ty vrchní zdechnou, protože nejsou ve vodě. A tak, yes, funguje to, super. A teďka už zbývá jenom položit ty schody a slaby. 1, 2, 3. Tak, výborně. A tím pádem máme všechny vodní bloky hotový. Tak, teďka bych si ze seznamu rád vyškrtl pár nudných bloků. Takže, toto jsou všechny redstone bloky. Tak, a tohle jsou všechny villager bloky. Nebo prostě takový ty bloky, co najdete ve vesnicích. OK, toto máme za sebou. A teďka bych se rád zaměřil na všechny podzemní bloky. A začal bych všema typama oréček. Takže si tady vezmu prázdný shulkerbox. Tak, třeba tenhle. Redstone a deep slate redstone už máme. Takže teďka zbývají se nad všechny ostatní oréčka. Tak, super, hnedka teď začneme železem. Tak, to bychom měli klasický stone oréčko. A teďka potřebuju raw iron. A z toho můžu udělat raw iron blok. Oho, nice, tady rovnou emerald. OK, ten si taky vezmu. Tady máme uhlí. A tady rovnou měď, paráda. WTF, tady úplně hrozně moc emeraldů, tyjo, co to je? Nech mě. Yes, tady máme lapis. To je normální lapis, tak jo, to bychom měli lapis. Yeah. A tady toto by mohlo být rovnou deep slate verze, jestli se nepletu. Ukáž, je to? Yes, je to, tohle máme deep slate lapis. Tady máme gold, deep slateovej ale. A tam je přímo normální gold, paráda. WTF, to je jaký štěstí. A tady máme rovnou deep slate iron. Jo, a já bych si to mohl dávat do toho shulkerboxu. Yes, tady je ametist. Tak to jsem ještě nenašel vůbec třeba v tomhle světě. A rovnou tady vezmu i kalci, protože ten se jinde myslím, že nedá najít. Možná ještě v takových těch vysokých horách, ale radši vezmu rovnou tady. Oh, dia! A to je deep slate, že jo? Yes, to je deep slate diamant. Tak, teďka potřebujeme ještě normální diamant. Hele, tady jsou taky diamanty, ty samozřejmě vezmu, ale joj. WTF, co se tady děje? Co to je? Ještě by to chtělo normální diamanty, to s tím nacházím samý deep slateový. Hledání klasického stounového diamantu bylo daleko těžší, než se může zdát. Každopádně během hledání zbývajících oréček jsem bral i všechny ostatní podzemní bloky, které ovšem nejsou tak zajímavý. Tak rovnou tady dáme oxidovat kopr, protože ten oxiduje celou věčnost a potřebuju strašně moc variant. Takže tady máme raw kopr a teďka potřebuju udělat... Jo, teďka to potřebuju vypálit. To máme normální kopr. Tak a teďka, aby takhle zůstal, tak ho musíme navoskovat. Takže toto a Takhle, yes. Tak, OK, necháme to tady prostě oxidovat a mezi tím půjdu hledat ty další oréčka, co mi ještě chybí. Oh, nice, tady je spawner, WTF. A vypadá to, že na zombíky. OK, co tady máme? Curse of Binding, no tak to asi ne. Aqua Affinity není špatný, to si vezmu. A každopádně tady máme mosy cobblestone, který potřebuju, takže super. No každopádně já tady bloudím už jako tak půl hodiny a pořád jsem nenašel ty normální diamanty. Takže já prostě zkusím starý dobrý branch mine. Budu prostě kopat tady na rozhraní cobblestone a deep slate, nebo stoneu a deep slate teda. A uvidíme, co najdeme, no. Jo, počkej, ona existuje i deep slate měď. A teďka si nejsem jistý, jestli ju mám. Nemám, aha, WTF. Ne, tímhle krumpáčem, tak. OK, takže to máme další oréčko. Nice, deep slate coal. WTF, tak to je jak lucky. To je doslova jedno z nejvzácnějších oréček, co vůbec je. Nice. Kámo, tak to je jaký štěstí. Nice, super, ale tak to mám mega radost. Deep slate uhlí. O, tady další spawner, what? Co to máme? Zlatý jabko, super, a tady? Další, no tak proč ne? Ten s tou nový diamant jsem hledal už něco okolo 2 hodin. No a taky mě to nejednou stálo život. Ty vole. WTF? No a když mě zrovna neodbouchl creeper, stalo se třeba tohle. Dobře, dobře, já už jdu. Čau, čau. Myslím odsud. Prosím. Prosím, ne, to jsou taky deepslateový. No a po doslova 2,5 hodinách hledání se na mě konečně usmálo štěstí. Prosím. Prosím. Jo! Jo, je to normální, nice! Tak tohle zabralo tak dlouho. Jedno orečko. Konečně to máme, tyjo. OK, a poslední, co zbývá, je nejvzácnější orečko ve hře. A to je Deep Slate Emerald. A jak normální, tak Deep Slate Emeraldy mají největší šanci na spawnování v horách. Tady zrovna jeden normální. Takže já se tady prostě zakopu dolů a budu doufat, že to brzo najdu. OK, a teďka prostě budu branchminovat. Co? To si děláš srandu, kámo. Já tady doslova několik hodin hantím klasický diamant. A tady tohle najdu prostě do minuty. WTF? Jako rozhodně si nestěžuju. A tím pádem, pokud se nemýlím, tak toto by mělo být úplně všechny oráčka, který potřebujeme. Yes. No way, kámo. Konečně. Tak a poslední materiál, který potřebujeme, je Crying Obsidian, který je tady. Takže tady si vezmu toto. Tak, výborně. A teďka už jenom zbývá počkat, až oxiduje všechny tady ten kopr na různé varianty. Měď oxidovala neskutečně dlouho, takže když jsem si prostě všiml nějaké varianty, kterou ještě nemám, rychle jsem ji navoskoval, aby tak zůstala a schoval mezi ostatní. No a během jednoho tohohle schovávání se stalo tohle. To si děláš srandu, ne? Kámo! Když jsem všecko dal do původního stavu, pustil jsem se do výroby všech minerálních bloků. A poslední, co zbývá, je Emerald blok. A na ten použijeme moji Operate farmu, takže... Tak, tady je moje farma a teďka ještě potřebuji se nad Bad Omen. Yes, tady máme outpost. Tak, doufám, že tady někdo s tou vlajkou. Yes! Nazdar, šerife! Tak, máme Bad Omen. Tak, teďka začne raid. A výborně. Tak, a rychle nahoru. To je prostě strašně hustý, jak to naspawnuje všechny ty vlny naráz, jo. Tak, teďka je to spláchne a jedem. A řekl bych, že to by mohlo stačit. Tady si vypiju mlíko, abych nespustil raid u sebe doma. Takže tady máme Emerald blok. A toto jsou všechny minerály, které potřebuju. Takže teďka jediné, co zbývá, je vykraftit ostatní varianty těch podzemních bloků a podzemní část máme hotovou. Spolu s podzemní částí jsem se rozhodl dokončit i všechny rostlinné bloky, které mi chyběly. Pár věcí ale bylo ještě potřeba sehnat a tak jsem se opět vydal hledat laškej. No a cestou jsem narazil na tuto pyramidu. Ohohoho, what? Jaký štěstí, tyjo. Yes, tady je Azalka, takže pod tím bude Lush Cave. Yes, výborně. Tak a tady potřebuji vzít mech a vemu ho radši trochu víc, protože potřebuji ještě vyrobit ty mossy stone bricky. A rovnou tady vemu i nějaký klej, když jsme tady, protože budu potřebovat udělat normální cihly. Ohoho, WTF, co jsem to našel, kámo. Tak to je crazy. Tak tady máme normální dýni, potom tady tuhle tu vyřežu, abych měl vyřezanou dýni a z jedné té vyřezané udělám pomocí torčky Jack O'Lantern. Yes. Takže toto máme všechny rostlinné bloky, které nám zbývaly. Tak a teďka pomocí toho mechu vykraftím ty mechové cihly, nebo jak se to jmenuje. Přesně toto potřebuju. OK, a teďka pomocí slámy a bahna prý můžu vytvořit, jo, tohle bahno. Jo, takhle z toho můžu dát cihly, aha, OK. Tak to je docela poprvé, co tenhle blok mám. Tak a teďka kromě mědi máme úplně všechny minerální bloky a zároveň taky podzemní bloky, které se dají získat. Takže tu měď prostě položím, až to zoxiduje. A jdeme položit všechny oréčka. Takže začneme podle vzácnosti, takže klasický iron, deep slate iron, raw iron block a iron block. Tak a to se mi uděláme na druhé straně ze zlatem. Oh, kámo, tak to vypadá extrémně dobře třeba. Vstup necháme volnej, tam dáme ty vzácnější bloky. Každopádně tady přijde lapis, deep slate lapis a lapis blok. Tady semka místo tohohle dáme ten crying obsidian. Tak. A na druhé straně dáme klasický uhlí, deep slate uhlí a coal block. Tady do tohohle rožku schováme ametist. Tak. Potom dáme klasický emerald, deep slate emerald a emerald block. A na druhou stranu dáme diamanty. Kámo, tohle orečko zabralo tak dlouho, že je snad vzácnější než tady ten deep slate emerald podle mě. Takže normální diamant, deep slate diamant a diamond block. Tak a teďka tady semka nahoru dáme všechny redstone varianty. Takže redstone block, klasický redstone a deep slate redstone. WTF, kámo, tak to vypadá hrozně dobře. No a teďka zbývá položit tyhle ty všechny ostatní podzemní bloky. Každopádně těch je tolik, že kdybych je tady měl vyjmenovávat, tak jsme tady do večera, takže prostě uděláme tohle. Tak, výborně. Nice, to vypadá skvěle. Tak a samozřejmě položíme i všechny schody a slaby. Jo, teď mě tak napadá, že na další slaby budeme muset přistavět. Tak, super. Máme tady takový prostě, nevím, rozšíření střechy. A tady nahoru položíme všechny ty ostatní zbývající slaby. Tak, super, výborně. To máme kromě mě děsat úplně všechny slaby, takže některý prostě potom jenom vyměním, protože jsem je tady použil teďka dvakrát. A tím pádem máme podzemní bloky hotový. Tak, teďka se chci zaměřit na všechny barevné bloky, nebo prostě bloky, co se dají obarvit, takže potřebuju se nad všechny druhy barev, které jdou. Následující hodinu jsem strávil tím, že jsem zháněl a craftil veškerá barviva, která v Minecraftu jsou. OK, toto by mělo být všechny barviva ve hře a teďka potřebuju se na ty jednotlivé typy bloků, které tím obarvím. Takže začneme vlnou. WTF? Týpka se prostě instantně dožrala, co to bylo. Takže toto by mělo být všechna vlna, kterou potřebujeme, super. Další na řadě je konkrét a pro ten potřebujeme prvně vyrobit konkrét powder. Jestli se nepletu, tak na to je potřeba štěrk a písek. Tak, teďka potřebuju se nad terakotu a na to se myslím dá vypálit ten klej, co jsem tady měl, yes. A taky budu potřebovat hromadu skla. Tak super, máme dostatek skla, každopádně já budu potřebovat ještě jednu věc a to je amethyst shard, abych vyrobil takovýto tinted glass, nebo jak se to jmenuje. A jestli se nepletu, tak jedna ta amethystová geoda byla tady u toho Ancient City dole, takže jo, tady je, nice. Tak, rychle si tady poberu nějaký tyhlety. Jak se dělají amethyst shards? Co? WTF? Já mám silk touch, aha. Jo, přesně tohle potřebuju, nice. OK, to dává smysl. A jdeme odsud. Super, a teďka bych měl udělat prostě toto. Jo, takhle, OK. Nice, výborně, takže máme tinted glass. No dobrá, tím pádem máme všecko připravený a můžeme se pustit do craftění. Následně jsem se pustil do výroby všech barevných bloků a začal jsem s vlnou. Tak, to máme všechny vlny, takže jdeme je položit. Nice, pěkně. Jo, já jsem zapomněl na magentu ještě, aha. Tak to celý šoupneme ještě o jedno. Takhle, super. Takže teďka vykraftíme konečně ten concrete powder. Já jsem zapomněl na hnědou. Ne. Tak, teďka to je všechno, konečně. Teďka půlku toho potřebuji proměnit na concrete. A měl by prostě stačit, když to položím a dám na to vodu, takže... Jo, výborně, funguje to. Nice. A dáme to asi semka. To si děláš srandu! Takto. A zbytek doděláme tím klasickým konkrétem. Jo, ještě ta hnědá. Kámo, furt zapomněl na tu hnědou, jo. Takhle. A tak. Nice, výborně. Ale jelikož tady chci mít v okno, tak tady tyhle ty tři posuneme nahoru. A dáme je tady semka. Tady dáme bílý konkrét a tady ten hnědej powder. A tady tím pádem můžeme dát tu magentu. Nádhera, kámo, tak to vypadá skvěle naprosto. Tak to je luxus. Tak teďka, když jsme si rovnou připravili místo na ty okna, tak uděláme všechny barevné typy skla. Tak, výborně, to máme všechny skla a můžeme jít položit. Začneme prostě klasickým sklem. Výborně, máme všechny okna hotový. Další na řadě je terakota, takže... Tak, a pokud se nemýlím, tak glist terakota se dělá, takže to prostě vypálíme. Super, funguje to, takže... Nádhera. Tady tyto tři dřeva jsem tam nechal na schvál, protože tam přijdou vzácnější bloky. Každopádně tady tímhle jsme splnili úplně všechny barevné věci. Tak konečně mám všechny varianty kopru. Tohle to zabralo snad jako nejdýl ze všech těchto bloků. Takže je rychle položíme. A na co jsem ještě zapomněl je včelí úl, takže prostě vezmeme jeden z těchto a dáme ho třeba tady, protože není na to mít v baráku včely. Tak jako další chci udělat všechny bloky z endu, což bude velice rychlý, protože jsou tam jako asi doslova tři druhy, takže uděláme si rakety. Tak, super. K tomu máme všechny běžné bloky hotový a můžeme se tím pádem vrhnout na poslední sekci, což jsou nejvzácnější bloky, které v Minecraftu jsou. Tak jako první z nich je Respawn Anchor a na ten je potřeba Crying Obsidian, který Přesně, tady není. Nice, výborně, tady jeden je. A rovnou tady máme 3, takže potřebujeme ještě jednou tolik. Yes, tady jeden je, nice. A máme tady dokonce 4, super. Tak, výborně. A myslím, že se to kraftí nějak takto. Yes. Tak, dáme ho tady třeba dopředu, ať to pěkně svítí, proč ne? A rovnou ho nabijeme. Ne. Ne. Nádhera. Tak, další na řadě je Lodestone a ten už tady, myslím, máme. Yes, přesně tady je. A ten dáme tady na druhou stranu. Tak. Další, co potřebujeme, je Ancient Debris a Netherite Block. Takže si vyrobím nějaký TNTčka. Jo, to mi připomíná, že jsem TNTčko ještě nepoužil, takže ho dáme třeba semka a jdeme do nedru. OK, konečně jsem našel místo, kde na mě každou chvilku nevyteče láva, takže tady prostě udělám takový tunel. OK, beru zpět. A vyplníme to TNTčkem. Tak a jdeme na to. A rychle pryč. Tohle jde obří expoze. Yes, nice, tady jsou paráda. Oh, let's go, tady jsou 3, WTF. Těžením Ancient Debris jsem strávil okolo 3 hodin. Vždycky jsem prostě vykopal tunel, vyplnil ho TNTčkem a následně vytěžil všechno, co exploze odkryla. Oh, let's go. S tak a půl TNTčka mi ale samozřejmě nevystačil, takže jsem si rychle odskočil do své gunpowder farmy. Každopádně po skoro 3 hodinách se mi konečně podařilo získat dostatečné množství. OK, konečně. Konečně mám dost, doslova jsem tady byl tak 2,5, možná i 3 hodiny. A konečně mám i na Netherite Block, i na normální Ancient Debris a myslím, že mám i dost, abych si konečně vylepšil i lopatu, takže konečně můžu jít domů, tyjo. Tak, tady to dáme pěkně vypálit, tak, to bychom měli. Teďka to zkombinujeme se zlatem, 10 Netherite ingotů, přesně to vyšlo, nádhera. A máme Netherite Block. Jo, tohle mi zabralo 3 hodiny, super. Když si představím, že Vonzí postavil celý beacon z Netherite, tak je mi normálně špatně. A taky mě je špatně z toho, že jsem potřeboval Ancient Debris. A já ho všechno vypálil! Yes, takže Ancient Debris dáme semka, Netherite Block tady, výborně. A poslední, co zbývá, je beacon, ale ten uděláme až úplně nakonec, protože ještě předtím musíme získat 3 druhy froglightů. Tak ještě si tady rychle vylepším lopatu. Získávání froglightů byl další 3hodinový proces. Prvně jsem vyrazil do bažiny rozmnožit žáby, abych získal půlce. No a jelikož tam jeden ten typ žáby už byl, rovnou jsem se pustil do získávání žlutého froglightu. Tak, pojď opatrně, prosím, hlavně nespadni. Hele, pojď, Magma Cube. Tak, potřebuji jich víc. Pojď, pojď, pojď. Tak pojď, žabko, papej. No, jo, to máme jeden. Ne, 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 proč nežerš ty ostatní? No tak, ta žaba je nějaká rozbitá. Halo. No konečně, yes. OK, máme 2 žlutý froglighty, takže to by odsud stačilo. Co to sakra bylo? Tak, druhou vlíhneme tady v džungli, protože to bude prostě jiná barva. A teďka prostě asi počkám. Yes, yes, máme bílou žabu, nice, tak pojď, tak ho zežer už. Ježišmarja, ty žáby jsou nějaký vadný, tyjo. Já to nechápu, jako nemáš hlad nebo co? No tak, máš tady doslova 3 vedle sebe. Yes, yes, nice, let's go. Super, to máme růžový froglight, tak ty si tady dělej, co chceš. A poslední žábu musíme vylíhnout ve studený biomu, aby byla ta zelená a tím získáme ten poslední froglight. Tak a to můžu udělat rovnou tady doma, protože tady tohle je prostě studený biom. To dám takhle, takhle a sem. A teď už stačí jenom čekat. Doslova jsem byl nadšený, že získám konečně i ten poslední froglight. Jenže to by nebylo ono, kdyby se zase něco neposralo. Ne! Ne, to si děláš srandu! What? Tak to se právě nestalo. OK, druhý pokus. Jo, máme žábu. Konečně, pojď. Tak, hlavně opatrně. Tak, pojď. Zažer ho. Jo. Yes! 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 Oh my god, kámo. Tohle trvalo tak dlouho. Pojď, zažer si tohohle, ať jich mám víc. Yes! Nice, let's go. Takže žlutý froglight, zelený froglight a růžový froglight. Nice! Let's go. Technická pauza. Během natáčení tohoto videa vyšel Minecraft 1.20 a přišlo mi líto ty nové bloky do toho nezahrnout, a tak jsem si vyrobil dostatek raket a vyrazil hledat ten nový třešňový biom. Oh, yes, tady ten nový cherry biom. Konečně, kámo. Tyjo, kvůli tomu jsem doslova letěl přes 5000 bloků. Nice, to je nádherný, WTF. Hele, a to má i jiný zvuk, když to dřevo ničím, cože? Tak, vemu toho dřeva hodně a hlavně, yes, potřebuju saplingy sebou. OK, máme, co jsme chtěli a teďka další na řadě je bambusový dřevo, nebo prostě ty bloky z bambusu. Takže musíme zaletět do džungle. A džungle by měla být tímto směrem. Tak, výborně, tady máme džungli a tady je spousta bambusu, super. Takže takto prostě nějaký pobereme. OK, toto rozhodně bude stačit. Takže můžeme jít domů. Teďka vykraftíme všechny varianty tady toho třišněvého dřeva. Takže klasický log, potom tenhle oholíme. Jo, to je nádhera, what? To je úplně růžový. Tak, teďka tady tohleto dřevo s kurou na všech stranách. Takže klasický a potom oholený a potom klasický plank. Yes. Toto je všecko. A ještě uděláme schody a slaby. A dáme to tady dovnitř na podlahu. Takto. Nádhera. Toto vypadá fakt strašně dobře, cože? Tak, tady semka dáme ten třešňový schod a vyměníme ho třeba za tenhle mangrove, protože ten tady je dvakrát. Takto, nádhera. Tak, a tady tenhle ten akáciový slab vyměníme za ten třešňový, protože akácí máme tamhle. Takže, takto. Yes. Takže to jsou všechny třešňové varianty a teď jdeme vykraftit všechny ty varianty bambusu. Takže klasický bambusový blok by se měl dělat nějak takto. Jo. OK. Teďka mě zajímá, jestli jde oholit, stejně jako normální ostatní dřeva. A jo, jde oholit. Je to takhle zažloutné prostě. Tak potom bambusový plank. Jo, to je tohle. Teďka uděláme klasicky schody a slaby. A stejně jako třešně to použijeme na podlahu. Takže tady toto přesuneme. Klasický bambus, oholený bambus a bambusový plank. A tady tenhle ten mangrovový slab vyměníme za ten bambusový, protože ten mangrovový tam je dvakrát. Takže takto. A bambusový schod dáme tady místo jedné téhle akácie. Takže takto. A takto. Yes, super. Tak a poslední blok, který v 21 přidali, by měla být taková ta chiseled bookshelf, nebo prostě vyřezaná knihovna, nebo co to je. A ta by se měla dát udělat tak, že prostě dáme dřevo tady a doprostřed slaby. Jo, přesně tohle. OK, takhle to vypadá. Jako dost zajímavý blok. Hlavně teda ze zhora to má takový pěkný vzor. Tak a teď dáme tady semka. Sice to není úplně redstone blok, ale dá se k tomu použít, takže ho dáme semka. Tak toto jsou všechny nový bloky, které je v 21 přidali. No a tím pádem se můžeme vrhnout na úplně poslední blok toho projektu. No a tím blokem je beacon. Takže já si tady vezmu ty 3 vytrhlavy, které jsme nafarmili v nedru. Jo, tady jsou. Takže 1, 2, 3, 4. A ještě předtím, než se na vidra vrhneme, tak zasadím všechny tyhle ty saplingy, které jsem pozbíral u těch třešní, protože jsou fakt jako nádherný a ať nám to tady prostě pěkně roste. Tak půjdeme tady na naše klasický vidrový místo. 1, 2, 3, 4. Hop, hop a hop. A jdeme na to. Nice. Tak, to máme Wither Star, super. Tak a tím pádem můžeme vyrobit poslední blok, který nám chybí. A tím je klasický beacon. Nice. Toto je poslední blok tohohle obřího projektu a dáme ho tady semka. Nádhera. Kámo, tak tohle vypadá naprosto skvěle. Tohle jsou úplně všechny bloky, které momentálně v Minecraftu jsou, včetně nejnovějších 21kových bloků. A jediné, co teďka zbývá, jelikož prostě ten dům není stavěný tak, aby vyšel úplně přesně na jeden blok, tak prostě zbytek doplníme těma blokama, který už jsme někdy použili, aby to nějak prostě vypadalo. Takže jdeme na to. A tak jsem se pustil do práce a rozhodně šlo všechno podle plánu a rozhodně jsem neklikl na ten respawn anchor ve zdi, který mi rozhodně neodbouchl půlku baráku. A zcela určitě jsem nestrávil další 2 hodiny tím, že jsem to opravoval. To jo, přesně tohle se stalo. What the fuck? Co to bylo? Naštěstí jsem všechny bloky, který to sejmulo, měl víckrát, takže to nebyl až takový problém, takže jsem to všechno úspěšně opravil a konečně se mi povedlo tenhle projekt dokončit. Takže dámy a pánové, toto je dům ze všech bloků v Minecraft Hardcoreu 21. Tohle video zabralo natočit skoro 100 Minecraftových dnů a dalších asi 50 hodin editování, takže budu moc rád za like a YouTube si myslí, že se vám bude líbit tohle video.